11 hodin letající cirkus Martina Kindernaje. Takže 11 hodin, já nevím, kolik je hodin. No a vidíte, že teď tady zrovna přistává vrtulník. A je to typ Robin. Je to typ Robin, je to Robin, a teď nevím přesně, jestli HD2 nebo 102, protože... Tak tyhle ty vrtulníky, protože získali značnou oblibu, tak se začaly sériově vyrábět. Takže já se jdu podívat, kde se tady čepuje. V hangáru. Test. Kolo, vrtule a křídlo. Myslím si. Je, to je krásně, podívejte se na to. A dokonce s divovnicí. Nebo mu hoří motor. To je následek dobrého přistání, ale definice, co to je přistání? Zapletem, že jsme... Definice, co je to přistání? Kontrolovaný přistání. Jsem. Tak, paní Holancová byla velmi blízko. Tak, kdo se tady zná? Vidíme další přistání, dalšího ultralightu. Budeme porovnávat rychlost. My čekáme podle toho, jak se spolu domluvili. Aha, takhle. Je, hele, ten už má tady průstřel. Prostě zacouvat za ty špičky a hlavně překáže ještě to křídlo, že? Ale to posuneme. Počkáme, až tady přistanou ještě dva. Mezi... Pro mě. Takže Dreidecker Fokker DR1 a Sopwith Camel takovým impro... Takže teďkom taková přehlídka, podívejte se. Pod věci, nepřátelé, a už startuji. Tak a teď někdo tady montuje frekvenci. Tady z toho vlivu nízkým průletem, ostrými obraty, velmi ostrými, podívejte se. Tady má ten Sopwith Camel trošičku problém, protože on dělá ty zatáčky o poznání větší. A teď je to taran, teď je to normálně čelní. To bylo velmi odvážné. Vidět, že kluci s tím opravdu umí, že teda opravdu lítají jak kdyby bojově. No a teď si představ, že v první světové válce neměli tady tyhle ty motory, měli rotační motory Gnem a jiný. A ty rotační motory ještě k tomu dodávali takový gyroskopický moment. Takovou zajímavou vlastnost. Tou dobu dokázal jako vrtulník vyset na vrtuli. Gamel. Velbloud je opravdu dneska v tom vzdušném souboji lepší.
téměř jak skutečný. Na trávě. Právě jsem došel dolů. Motor mě chytil. Všechno. Jo? Tak žádný. Nad námi. Mezinárodních kategoriích a standardně se lítá na mezinárodním poli, jako jo. Možná, že víš, že od nás. Zajímavý věc, jak podat vědčí s tím. Tak to není problém, protože když se takhle lítá, tak chybička se může vloudit. Rogalo netrefil, takže ty letadla umíří. No, jak dneska grajková, nebo takhle, no pěkně. Pěkný vichr. Takže sledujte modeláře a já pomaličku se přesunu. To bylo pěkný. Chlapi, honem polít a znova zapálit.